vítám vás u dnešního vánočního videa. Zase jsem u stromečku a tentokrát tady mám úplně obří krabici. Doufám, že tady není tady žádná adresa, takže to můžu takhle ukazovat. A tahleta velká krabice je od Hel Navrátilova, protože jsme se společně rozhodli, že uděláme takový vánoční zimní svap. Já vím, že svapy jako letěly v jednu dobu, to už je třeba pár let zpátky, a já už jsem strašně dlouho žádný nedělala a pokud Hel neznáte, tak ona taky točí videa, je to strašně sympatická kočka a má hrozně takový pozitivní ty videa. Prostě jí mám strašně ráda. My se s Hel píšem už strašně dlouho a když mi napsala, jestli právě neuděláme ten swap, tak jsem si říkala, že to je strašně super nápad. A takže jsme si každá dali nějaký budget, nakoupili jsme si nějaký věci a já tady mám tu krabici a půjdeme se podívat, co je uvnitř. Pokud byste chtěli vidět, co jsem Hel dala já, tak právě teď vyšlo i na jejím kanále video, kde právě rozbaluje balíček ode mě. Takže se tam určitě běžte mrknout a já se jdu zase mrknout na svůj balíček a strašně se těším. Jinak, my jsme se vůbec nějak nedomluvili na tom, co si pošleme, takže to pro mě bude úplný překvapení. A já už tady vidím těch spousty věcí, co na mě hned vykouklo. Koukejte. A jdem se do toho postupně teda pustit. Tak asi začnu takhle dopisem jako první. Je hezký, jak takhle na té obalce jsou nalepený hvězdičky a i to přáníčko je takhle celý hvězdičkový a takhle uvnitř se hejbou hvězdičky. A je tam napsaný asi něco jako Merry Christmas, ale přes ty hvězdičky to není přečíst. Moc krásný vzkaz, děkuju strašně moc. A já už se jdu pustit do těch dárečků, protože jsem úplně strašně natěšená a zvědavá. Na každém dárečku má být teda nějaká visačka s nápovědou, co tam asi bude. A já jsem přesně věděla, že Hel to bude mít úplně jako tip-top zabalený, krásný takovýhle detaily, prostě všechno úplně super. A jako já a balení dárků, to není úplně jako nic moc, musím se přiznat, že mi to až tak nejde. Takže jde vidět, že jako Hel se s tím vyhrála a že jí to fakt jde. Takže takováhle krásná vysvačka Merry Christmas to you. A tady je teda nápověda. Doufám, že máš vůně z kořice ráda, mě k Vánocům neodmyslitelně patří. Jo, tak to souhlasím, z kořice a Vánoce to podle mě patří k sobě. Myslím si, že to bude nějaká svíčka, tuším, podle té nápovědy. Jo, tak není to svíčka. Je to nějaký Christmas Magic Finest Ceylon Tea, takže nějaký čajíček. Kouzlo Vánoc lesní směs. Jo, tak já strašně ráda piju čaje, jako teď v zimě samozřejmě, a mám ráda ovocný čaje. Takže to jsem ráda, tak to si určitě udělám. Skvělý. A ještě jak to je i v takovém krásném vánočním balení, že to je jako takový vánoční domeček, no krásný. Úžasný. Jdeme na další, ten je takový veliký úplně. Ty, co to může být? Zase krásná vysočka. Když jsem tohle viděla, tak jsem věděla, že by to bylo krásný do tvýho novýho bytečku. Já mám strašně takový pocit, že to bude... Jo, já vůbec nevím. Vůbec asi ani nebudu typovat. To strašně hezky voní? Možná? Ježíš! A já jsem tušila, ale nechtěla jsem to říkat. Tušila jsem, že to bude nějaký květináček nebo nějaká váza s květinkou, ale říkala jsem si, že to asi nebude jako úplně živý. Ale jo, je to takovýhle, takováhle, to jsou asi umělý pivoňky možná. A Hel přesně se strefila. Já jsem si říkala, že se sem musím pořídit jako i nějaký umělý květinky, přestože si jako ráda kupuju do bytu i živý. Takže tohle to by tak nějak jako hezky oživilo. A samozřejmě je to takový hezky světlonký, takže se mi to prostě hodí fakt jako k tomu mému nábytku a k tomu všemu, takže jo, skvělý.
A je to i takový trošičku vánoční, protože ty lístečky mají takový třpytky na sobě. Takže to je možná i trošku takový jako vánoční zimní, takže se mi to teď jako bude krásně hodit. Tady máme takový menší. Tyhle drobnosti mám naprosto nejradši, doporučuji si to dát k oblečení a bude to vonět pořád. Tak to bude nějaký mejdlo, tuším. Nějaký vonavý mejdlíčko. Skválně. Aha, tak to bylo přesně to, co jsem tam cítila a tahle vůně nádherná. A já už jsem ji úplně někde cítila. Luxusní mýdlo vyrobené v České republice s vysokým obsahem vitaminů, které mají blahodárný vliv na naši pokožku. Srdcové mýdlo. Ježiš, to je tak nádherný. To fakt voní strašně krásně. A určitě si to dám právě do skříně mezi oblečení, protože já tam mám těch hadříků strašně moc, takže je to i takový hezký. A provoní mi to aspoň celou skříň a to oblečení trošku. Já miluju tu vůni, protože jsem se do ní zamilovala. Tak a tohle, už jenom jak jsem to vzala do ruky, tak to tuším, že bude nějaký hrníček. A to jsem strašně ráda, protože já mám hrníčku a skleníček strašně málo, takže skvělý. Na tvém Instastory jsem koukala, že jich máš málo. Tak tady jeden do sbírky. Po otevření PS já věřím a ty? Aha, tak tam asi bude nějaký nápis. Věřím v kouzlo Vánoc. No, tak to je krásný. Jednoduchý a krásný. A do toho si udělám aspoň ten čajík hned. Ježiš, moc děkuji, skvělý, to jsem ráda. Jde vidět, že Hel mě fakt zná. Fakt samý krásný věc. Teď tam mám takovou těžkou věc. To je strašně těžká, co to je? Moje srdcovka, vůni jsem vybírala pečlivě a doufám, že ti bude vonět, ale myslím, že, takhle, že tahle je přímo pro tebe. To bude svíčka. A já tuším i jaká. A jestli to je ta svíčka, jaká si myslím, tak se Hel úplně zbláznila. Ty jsi blázen normálně. Chápete, že Hel mi normálně koupila Yankee Candle? Já se obávám, že úplně ten budget nebyl dodržený. I když já se přiznám, že jsem taky asi přesáhla, ale teda strašně moc děkuju. Jsem úplně strašně šťastná, protože já teďkon tady mám takových jako pár svíček, které nejsou úplně takový, že by nějak jako extra voněly. A ty svíčky si pálím jakože jenom pro atmosféru, ale moc jako ten byt neprovoněj. Ale tahle, já si myslím, že tuhle vůni už jsem, myslím, někomu i kupovala. A to je teda nádherná tahle cta. Ježiš, tak to moc děkuju. Je to teda vůně Snow in Love. Děkuju, děkuju, děkuju strašně moc. A vypadá to, že už jsme u konce. Poslední dáreček. I když je na Vánoce dobrot dost, o tohle dobrotu jsem tě nemohla připravit. Doufám, že jsem se s příchutí trefila. To bude nějaká sladkost, nějaká dobrota. Ty jo. To jsou nějaký pralinky nebo tak něco. Cake edition. A jsou karamelový. Já miluju karamel, takže to se přesně strefila. No i když jako já miluju tak nějak úplně všecko, co je sladký, čokoládový, karamelový, prostě úplně všecko. A je to teda milk chocolate balls with caramel and milk chocolate filling. Prostě jsou to nějaký kuličky a vlastně plněný mléčnou čokoládou a karamelem. Tak ty budou úžasný, mňam. Mám jednu hned ochutnat. Mám strašnou chuť na to úplně. A to jsem teda ještě vůbec nikde neviděla, tohle tu značku jako vůbec neznám. To vypadá hodně dobře. Tak takovýhle jakože bombonky. To bude to ta kulička. Mám to fakt dobrý. Musíš mi říct, kde jsi to koupala, protože to jsou úžasný.
Mňam, výborný. No, tak jo. Tak, já mám všecko rozbalený. A jsem úplně nadšená. Já mám všechny ty čokolády. Takže, chtěla bych strašně moc poděkovat za všechny ty dárečky. Jsem strašně ráda, že jsi mi koupila i tu kytičku s tím, s tou vázičkou, že aspoň budu mít takovou vzpomínku na tebe. Že se vždycky jako takhle kouknu na tu kytku a řeknu si, je, to mám od Hel. Tak to je hezký. A to stejný prostě s tím hrníčkem, já z něho budu pít. A vlastně úplně ze všeho. Tak jo, já to asi nebudu prodlužovat. Ještě jednou moc děkuju Hel, že se mnou tenhle swap udělala, že mi dala takovýhle nádherný dárečky. No a vy se určitě běžte mrknout na video od Hel, na který dám určitě do popisku videa odkaz, abyste viděli, co jsem jí dala já, jestli se jí to líbilo. A to už teda bylo fakt úplně všecko, mějte se moc krásně, užívejte si vánoční svátky a budu se na vás těšit u příštího videa. Zatím ahoj.